No, dobrý. Čistě to asi nové série, která se jmenuje Minecraft Windows Edition, nebo Minecraft Fallout Mashup. Je to jakoby z toho peku mapa a já jsem se rozhodl udělat svou série, protože je to survival mapa. Čá. Na začátku bychom tam měli mít psa, doufám. Taky v to je do prdele, já jsem si nezapil jednu na věc. Plug it in. Tak, o čem bude tato série, vlastně tuta mapa je z Falloutu. Nevím teď, myslím, že z trojky. A, nebo čtyřky, já teď nevím. Já Fallout jako hru moc nemusím, ale jako... Tady mi... Dážušmája. Už to bych chtěl na začátek zabít. A... No dobrý. Mám tady hned něco vrbou. Jinak k tomu je jiná hudba. Myslím jako jiná Minecraftová hudba. Takže se nelekej, tady byste slyšeli nějaké... No takové, hele, teď zrovna hraje. Jaké divné songy. Je to normální. Nejsem si tím jistý, ale myslím, že jsem první, kdo tu sérii rozjíždí. Nejsem si ale tím jistý. Tady by se měl mít psa. Já se radši půjdu do kroku. Podnej. Ponechám zatím venku. No, MP mapu bych si zatím nechal, dej si rozsvít. Já už jsem tu mapu hrál za kameru a ještě kreativ si testoval to. Je to pěkná mapa, mě se líbí. Já bych se šel podívat do jeskyně a nějaký jídlo si natěžit. Už zase říkám natěžit. Tak já si dám nějakou mrkvičku jako mrkvičku. Jako nějaký to jídlo. Samozřejmě než zasadím zpátky, aby tady bylo. Kde je ještě mrkvička? Ale lepší je to maso, že jo? Spokojí. Doufám, že je tu někde kovárna. Jo, je tu kovárna. A je tady i nether portál. Samozřejmě si to musíte ale zakoupit. Zadarmo to není. Dobré. To je hodně dobrý. Zatím nemám koní, protože... Nic. Ale... Ale koník, no já mám sedlo. Já bych si šel natěžit asi nějaký dřevo. Uklidním nějaké věci, co nepotřebuji. Zatím. Nějaké dřevíčko bych to chtěl. Jinak tam to je vchod do nádraží. Jinak k tomu peku, už jsem ho ukázal nějakým dílem, je ještě texture pack skiny. No a tam mapa. Jinak je nová verze, 1.8 a tam přidali jenom nový skiny, takže nic nového. Nic úplně brutálního, co bychom mohli čekat. Poslední dobou velký update nevydávají. Podle mě to vyjde s 1.12. Ten update na tu verzi, kde budou vlastně barevné postele a to. Beta sice už na to je, ale... Habeš. Jenom beta. Laguje se mi to, ale to je poměrně v pohodě. Bych si mohl vzít možná toho psa do baráku. Nechci se mi domoukat. No.
potřebuju víc dveří. Radši. Yellow. Tak, teď se cítím víc bezpečí. Tu postel někdo. Máme postel. Byla štvena. Nic s tím asi neudělám. Se to udělá nějaký základnější, jakože. Nějaký základní nástroj, což je sekira. Baby, baby, no! To držel si zatím úplně. A já bych se šel podívat tam. Nádražím, ne, tam se strašně lehce ztratí to. A nešel bych se podívat na tu loď. A nevím, jak se tam dostat. Nebo že bych ji nechal na nějaký jiný. To spíš. No tak jo, díky. MP mapu vytvořím někde, kde bude o víc jako si. Je to poměrně velká mapa. Asi jsem objevil úplně všechno na téhle mapě, já jsem moc se prohledával teda pod zemí, ale to je ta velká věž, nebo ne. Ne, to je to město. Sakra, jí se nedá stůl. Nejhorší je se dostat do nějakých těch, aj ne, pevností, jo, ten sakra. No. Já tady to mají nádherné, no. Musím jim to pochválit. Mají to úplně. Eňo ňuňo. Mají tu milion kytek. Asi je to vesnice, nevím. Vypadá to tak. Ale jsou tu zvířata, který využijí. Tady nějaký dodo se mohli nechat hodin. Hlavně se tady nezavřít, ale ale tady je slušený veze. Tady by mohlo něco. Něco tady. Hele, postel, tu si vemu. No, ale já už nevidím, co bych dopro mě. Já chudák si vystavím nějaký význam. Ale máte čestky, jak to? Já bych chtěl nějaké vzácnosti, já jistý moc vzácný. Mají nějaké, mají moc tohle výzkuje máš tam. Chlape. Vypadá nějaké větší boom. Kámo, tak ty, když vylejzáš z postele, tak to je román. Kvalitka. Někdy se divím pro boha, co to je. Za věci. Velice kvalitní vchod na střechu, kde máš trůlu. A jo. A tohle se může hodit, to není špatný. Já bych vyskočil na dash. Je, ono už se smíná, to je blbé. Já nechci, ježišmarja.
Americká vlajka, uje. Nás tu nechci. Jste nebezpečí. Já se tam bojím jít, tak... Já jak budu tady, tak... A oni to vlastně ubrání ty golemové. Úplně nejdoši, jo, nejdoši. Bych mohl tady vrátit jim plot. Tak bom. Něč, já vidím prd, tak si to natočím. Kde je ta loď? Podle mě byla ně... Jo, tam. Ježiš, už je to první obe... Tolik obecenca. Jo, není to asi moc dobrá akustika, protože pomalu vystěhovávám věci. Ježiš, já se věci spokojí. Já to mám v těch suchá, tak strašně mi to žele. To je brutál. Může přestará ta hudba. Iž má není moc pěkná, mě se nelíbí. A mě to stačí překřikuje. LOL, zvuk plochy. Tamhle je barák. Dobrá zpráva. Abych šel co nejrychleji domů. Co krátce ještě, bude se to napadat. Tady očividně nic není. A tam? Ta muzička je docela pasivná. Potom jsou tu ještě smutný písnička, ty jsou docela rychlý. Zatím nepůjdu. I když vím, co tam je, ale zatím tam nechci. Zatím to je nic, kam bych potřeboval jít. V tom autě, co je. Kina. Hala. Kdyby se tam šlo dostat. Nebo ne. Ne, tam tudy. Pak se tam koukám. To je ta vesnice, se jo, nemíním. Tak půjdem třeba doprava, protože jsem pravá.
I vidím dvířko. A nic zajímavého se. Víte, České Milovice prakticky všude. Lůl to ani jako, že jsou tady nějaké tajný vchody, lůl. Ten to má vymakaný. Lo, ten má dobrý barák. Když si jaký mohl postavit. O, tam něco bude. A něco bude. Tam jsem si neprokopal. Dobré. Očividně tam bylo hodně věcí. No tak půjdem zpátky radši. Playflow Sinders. Počkej, tady jsem byl. Co tady? Tady je posta. A tady je nevím co. Tak tady jsem moc neobjevil. Takže půjdem dál doprava. Takže tudy. Možná to tady zapíchnu potom za chvilku. No, tak už by to mohlo. A pod tím je něco zajímavého. A druhá tu. O, oh, je. Stonové věci, ty se hodí. A nějaký mastíčko, výborně, to není špatné. Nevím, jak to bude dlouhá série. Ale... předpokládám, že dlouhá. Jestli to ten svět ještě přejmenu, počkej. A no, o, pohodka. Co moje světy, to čumí. Počkej. Ať vím, že asi to má je to či. Na generátor random. Asi potřebuji vytvořit nějaký svět. Kreativ, já rád ničím. Jako studentička, takže... Vidíš to vlastně? Co? Dlouho se nevím. Nějaký série ještě rozvíjel a plánuju sérii parodí. Rozjet. Zatím nevím, kdy o tu. Se hodí, to je pohodka. Já ty věci chci, já se uspořím. O tu muzičku zrovna moc nemusím. Jo, tam je něco tajný. Akorát to má ty. Budeme mít hodně nástrojů, což je dobře. A se vám akorát ty víte. Se můžu hodit. Tady se asi někdo modlí. No i mají docela velkou tu vesnicu. Už to je víc. A to je jak písnička z Underworldu. Ano, viděl jsem film Underworld.
Hodnotím to průměrně ten film. Půjde. Už se tam mohli hodně. Mě to trošku jebe ty zvuky, jo. O, čajne, čajne to tady. To se může hodit už, no, akorát jsem spokojený. Čajny mám. Čajn se hodí, čajný kerovný. Aspoň budu docela ochraně. No nic, já bych to asi tady, no, nějakým bezpečnějším asi místo. Což to místo se bude jmenovat tam produkto. Jen vidím jiný věci. A to bezpečné místo bude tady. A střeše. Takže jo. Kurně, já neumím ani vyskočit. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like určitě a napište, že jsem pokračoval v této sérii, na se na to mám vyšle. Když mi napíšete, že v této sérii nemám pokračovat, stejně v ní budu pokračovat. Sad story! A mám tady tuto to ústní. Takže doufám, že se vám videíko líbilo a já se s váma loučím jako oči, jo. Takže... Čus. To je zašedaná hudba, abych se z toho posral. Mám to zastavit? Mám to zastavit? Oh.